Tak ale čete jo. Jdeme teda dneska udělat mega výjimku. Vysvětlíme tady někdo, jak funguje GeoGuessr. Takže jako první věc, co bych ti doporučil, je předplatit si pročko, aby ti tam neskákaly reklamy po každý mapě. Nice. Tak večete, držte palce, ty. Já tady asi zapnu nějakou tematickou hudbu. Že já si můžu jako normálně teda hejbat. Jasně. Ano. A pak až budeš jako tušit, kde jsi zhruba. Kámo, já jsem dostal v poli do pí. To může být za úplně kdekoliv tohle jako jo. Takže teďka já budu přemýšlet, jo. A tak je teda prostě já můžu jakoby scrollovat a jako prostě kliknu někam. A tam by to jakoby bylo, jo, rozumím tomu správně. A dole pak klikneš na guess, až budeš jako tušit, kde to je. Jak moc se můžu já hejbat, by the way? Jakkoliv, je to prostě Google Street View. Takže jo. Prostě cestuj, dokud nenajdeš nějaký jako clues, kde můžeš být, pak si takže, to rádi na mapě. Takže to jakoby ve zkratce, ty by si vlastně v tomto módu, tak jak máš nekonečný množství času, tak by si měl vždycky dojít k tomu, kde seš teda, jo. Přesně tak. Tak já jsem doslova ty vole v hovnech teď. Já prostě doslova du. Judeslávie je výborně tyhle. Tak to začíná to jakoby fakt dobře tohle. Zatím to pořád vypadá jako Brno. Tak tohle už vypadá no easy. Milotice teda jo. Bude možná někde prostě Morava, Ostrava a tak ne tohle. No vypadá to člověče jako docela velký teda město tohle. Nebo město. Spíš jako městečko. Ježiš kámo, tohle bude hrozný ty jo. Milotice. Ty píče, kámo, to je strašně těžký tohle, ne? I kdyby si, kámo, jakoby věděl, že to je, já vím, jo, už to mám, Milotice, i kdyby si, jakoby věděl, že to je Uhodogina, tak to je teda hrozně exaktní, jo. Teďko jsem, jakoby, tady. A já jsem šel po té silnici, jakoby půjdu, rovně. 12 seconds later. Rovně. Píče, kámo, já jsem se někde jinde teďko. To dává smysl, vole. Já jsem šel jakoby doleva? To je možný snad, ne? Já jsem asi musel jít doleva, vole. Tohle to je jiná škola. Aha. Tak jestli je tady víc škol, tak to je jakoby teda, to je třeba jakoby největší průser tohleto jako jo. Ach jo. No dobrý, tak to prostě zkusím trefit, jo. Já se jako vrátím zpátky na tu vlaječku. Return to start. Bylo by to teda zhruba někde tady. Guess. A docela dobrá trefa, ne? Ne. Okej. Okay. Jdu najít nějakou elevator music. Let's go. Tak, what the fuck? No, to si jenom o ulici vedle, to je dobrý. Proč jsem do prdele zase někde doslova úplně? Tak tohle je super, ty vole. Takže teď tady máme aspoň nějakou logiku prostě, jo. 44, super. 1844, aha. Takže je to docela starý barák, ty vole. No, tak to je, kámo, fakt perfektní. Jsou tady aspoň nějaký domy někde? Vypadá to, kámo, ty vole, jak Rakousko, ano. Tady není, kámo, nikde fucking nic, jako jo. Počkat, tady to znám? To je Utrhovej svin? Já jsem dlouho nebyl, ty vole. To je nejlepší název města tohleto. Je to hodinu od Mohuřic. Prosím tě, Petře. No, to je ta jednička, neznamená, že to je hodinu od toho. To je jeden kilometr. Jsem řekl hodinu? Já jsem řekl hodinu? Takhle za hodinu. Já jsem určitě neřekl. Je to hodinu od Mohuřic. Co jsi řekl? Ne, to jsem kámo určitě neřekl. No a kámo, jakoby moje orientace, to je akce, jako no. Počkej, Modřešice? Mám to, pozor. Ne, to jsou Mohuřice, píči. Dost. Sviny jsou u Českých Budějovic, počkej, vážně? Jo. Tak se tady už je vidím, trhový sviny. Ale jako začíná ta zajímavější věc, jo. Je to odsaď 5 kilometrů, ty trhový sviny, jo. 5 hodin. Ano, 5 hodin. Je to nějak označený bod, když se otočím? Ne. OK, tak to je super. Takže to je prostě doslova tady nějaká jako dědina úplně, jako by to neexistuje. Teď jsem tady a já jsem teda přišel. Prostě co je to ta zelená vyštrafovaná cesta? To je pěší stezka. Pěší stezka. Přišel jsi z jihu, ti poradím, k těm keblenům. Jo, teď jsem tady prostě, super. Ano. Tak já jsem šel. A teďko teda, tady je to rozvětvení, takže tady jsem se spavnul. Vrát se na start ještě. Dámy a pánové, profesor. Jak... Učitel zeměpisu žalud. Já jsem odlákl 22 metrů, to je docela pěkný, jo. Do you enjoy this location? Ne. Můžeme prosím, nějakou normální lokaci, ty vole. Píčo, ne! Pozor, to je jako město. Kuřim Brněnská. A kde je Kuřim? Mám ho. Tak, a teďka to bude zajímavější, ty vole. Brněnská 24. A mámí. Brněnská. Samoobslužná myčka aut, to je vážně, to asi nebude ono, ne, tohleto, ty vole. Tak já tohle musíme trefit přesně, jo. Mně je špatně, čtech tu sudle pod tím. Já jsem v jiném městě. Jako seriózně. Hledám ulici, ve městě, kde není. Medlánky. Duši někdo, kde to je aspoň zhruba, ty vole. Je to v Brně, jakože přímo v Brně, jo.
Brno Medlánky. Let's go, bitcha. Kuřimská. Aha, tak jsem člověče fakt asi úplně mentál, ty vole. Jabloňová, meroňková, hrušťová, polívková, broskvěňová, to jsou výborný jazy ulice tohle. Kámo, kde je do píči ta Vycházková? Už tam byla, ale hovna. Když se trefíš do 25 metrů, tak máš plný počet. No kámo, to musí být jako doslova, ta je dva kroky od toho rohu, takže podle mě ta je tady přesně. Ty píčo. Geovizard. No, to se. Let's go. Doslova bydlím v tom domě, který se jako ukázal, no vidíš ty vole. To znamená nemusím říkat. Tak, a teďka mě chvilku nechte. Lučního mlýna, a to je nějaká taxislužba, tak schválně. Let's go Opava. Opava taxi, tak to bychom asi mohli zvládnout, ne? Tak teďka se budu tvářit, že jakoby vím, kde je Opava, jo. Tak, samozřejmě, že vím, že je u Ostravy, ano. Tak, a jdeme hledat, jo. A tohle to je teda nějaký volejbalový hřiště, jo, volejba. Ta je Sokol Kateřinky, okej. Okay. Ahoj, já jsem z Opavy, no vidíš, prácho. To je zajímavé, jak člověk najednou zjistí, že jsou jiný města než Praha, ty vole. Těším na komentáře na YouTube, ty vole, Pražák, Omega Rul. Já potřebuji nějaký. Výborně. Nějaká velká záhradní technika. Kateřinky, let's go. Tady to nikdy není prostě. Ty jsi jako našel za minutu, to mi chceš říct i tači, jo, prostě. No. Takže to je tady? Píčo, ty vole. Nevěřím tomu normálně. Ať poslední kolo. No. 3 metry, ano. Tak jdem. Lesy a Luka, ty jo. Tak, ten velký to doslova hodinu. Kámo, na to se YouTube přeci už neptá, že jo. Yeah, that's pretty true. Jako brácho, really? Tak to je zábavný tohleto, jako teda no. Třebihošť. A tady je autodílna a brzdový centrum, okej. Okay. To je vážně u toho Trutnova, jako vážně. Od Dvora Králové kousek. Ty králo, to je strašlivý. Doleva dolů od Trutnova. Jo takhle, okej. Okay. Píči kámo, to je nenalezitelný tohle. Kámo, to místo prostě neexistuje. Miletín, Třebihošť. Píči. Let's go. Tak, tady je ta autodílna teda. Tohle je ten výjezd, ne? Jo, tohle bude ten výjezd. No a teďka teda, kde mi to jakoby asi vyhodilo? Tady je hřbitov, vidím to správně? Jo. Okej. Okay. Takže je to tady. Neuvěřitelný. 6 metrů. Let's go. Did you enjoy this location? Ne. Strašný, ty vole. Well done, you have received a new medal for Czech Republic. Ok, to je skoro 25 000 bodů, tak to je jakoby krásný, ale samozřejmě velmi nereální, ty vole. Tady to skoro jsem já nahrál za 15 minut. Takže to dáme BR-ko. Kolik tam může být lidí teďko dohromady? Je, že kdo se trefí nejhůř, tak prostě vypadne, jo. Jo, tak jedem. Rychle ti vysvětlím pravidla. Máš vpravo vidíš počet guessů, co máš, vedle svého jména. A běží ti čas, takže rovnou někam něco. Jo, dobrý, takže a je to akorát Čechy, nebo to je celý svět? Je to celý svět. Ty, dobrý, tak. Tak neruš. Takinho, refrika, to bude Španělsko tohle? Říkaj, to jako nemůžu stihnout, ne? To ten čas to je nahoře prostě, jo? To slovo. Píču, kámo, to... No tak dobrý, tak... Tak dáme ještě jednu. Já to všechno, to je tak rychlý prostě, jako jo. Tak jdem, čete. Tak, ještě ti dám jednu radu, jo? Poslední. No. Tam vpravo ještě ti budou, jak je to pořadí, tak tam vidíš dvě rozdílné jakoby metráže. Jedno je, okolik blíž seš ten, co je pod tebou, a okolik dál od toho cílového místa je ten, co je nad tebou. Znamená, že tam budeš mít třeba, ten týpek nad tebou bude mít 700 metrů a ten pod tebou 2000 kilometrů. Tak seš o 2000 blíž než ten, co je pod tebou, a o 700 metrů dál než ten, co je nad tebou. OK. Startuju! Let's go. Tyjo, tam jsme byli včera dovolený. Kurva je, tohle vole. A, pozor. Jo, vy mějte sem. Jo, jakoby tohle zvládnu. Já se musím podívat, jestli to vážně jakoby vychází, jestli podle toho ještě to dokážu najít. No, Korea byla jasná, že jo? To bylo úplně jasný. Ale, okej, jdeme dál. Iš, kde to jsme, kurva. A tak, jdem typovat. To je jasný Brno. Šup, dobrý. To kámo, nemůže stihnout nikde, ne, tohle? No já to mám. What the fuck? Aha, tak. Máš to. No, jo, člověče, asi.
Hrozná akce tohle, jako. Bude tady dole. Prosím, prosím, prosím. Let's go. Já jsem byl 8000 km pryč, WTF. Kde to teda bylo? Bylo to teda v Brazílii nakonec. Aha, bylo tohle to, no, ok, dobrý. Ježišme, les, ty vole. Jo, takže teďko by teďko teda typnu prostě. A dám teďko guess. No. Píčo, let's go. Yes! Já přesně jsem, tohle to bylo úplně nejvíc jasný, jako jo, úplně nejvíc. Puh. Jo. Vy jste to dali tak, koukám někam do středu Finska prostě, jo, ok. Tak, ježišme. Ty bláha, no. Tak. No. Znalosti ale... vlajek, dámy a pánové? Vlajka někdo? A nebo pokud umíte číst, tak to stačí taky? Kámo, jakoby já zkusím taky teda. O, vážně? Ale podle tohoto kámo najít, to je akce, jo. To bylo... Bylo to Indie. To bylo Tajsko? Indie. Byla to Kambodža. Jo, tak tam Kambodža. A tak Kambodža, Indie, ty vole. Doslova na té ceduli bylo napsáno Cambodian People's Party, vole. Aha, okay. A tak tam už... Tak to jsem si já vůbec nevšim. Kdyby to byl kámo řekl, že ty vole nejzábavnější hry budu hrát s jednou rukou, ty vole, prostě a v browseru. To bude tady nějaký anální stát. To byla Philadelphia, tohle. Aha. Jo. Já jsem to dal prostě doprostřed, no. Já jsem říkal, tak to je tyhle nějaký prostě tady Texas, tak něco jako jo. Ok, let's go, jdeme dál. Ježišmarja. No tak. Ty vole, no. No tak jdeme typovat, no. Počkej, už to vidím. Tady? Yes! Let's go. Dobrý, jsem v hranici. Ne, nejsem! Nejseš, no. Ne? Jo, dobrý, jsem. Tak to je super, no. Nestíhám se to. Kde to kurva bylo? Bylo to Jeruzalém, že jo? Byl, no. Kde to je Izrael, ježiš, já jsem kunda, ty vole. Á, bože. Hele, top 5, čet, jako ty vole, jsem jako fakt dobrý hráč normálně.